zdravím, tady MC. Dnes něco ve prospěch Miloše Zemana. Prosím, teď ho nech na pokoji. Přestaň ho urážet. Přestaň se mu vysmívat. Proč? Za prvé, pro druhé kolo voleb to nemá smysl. Koho z jeho voličů si nepřesvědčil zatím a ani za celých 5 let, toho už nepřesvědčíš. Naopak, možná spíš někoho naštveš a začne mu být Zemana líto a půjde ho volit. Za druhé, vzpomeň si na heslo z listopadu 89. Nejsme jako oni. Jasně, když je člověk bezmocný, když nic nemůže, tak si uleví třeba i hodně drsnou karikaturou. Ale to není tvoje situace. Ty něco můžeš. Jsou volby. Chceš nahrát slušnost? Tak buď slušný. Buď noblesní. Za třetí. Ty srandičky na Zemanův účet se čím dál víc soustředují na to, že je starý a nemocný a že brzy umře. A to není pěkné. Taky budeš starý a nemocný. Taky umřeš. Copak, že to není pěkné? Je to hřích. Je to urážení Zemanovi lidské důstojnosti. I Zeman je člověk jako ty. A taky má nesmrtelnou duši. Tedy pokud věříš na něco jako nesmrtelná duše. A i když někdo usilovně maže svoji duši hnědou hmotou, i když sám ponižuje svoji lidskou důstojnost tím, jak se chová, ty ho neponižuj. Naopak, ty s ním měj soucit. Ty mu přeji, aby svoji vlastní lidskou důstojnost zase našel. Ty mu přeji, aby svoji nesmrtelnou duši zachránil. Víš, co říká Masaryk v Čapkových hovorech? Existence duší je pravým základem demokracie. Věčné věčnému nemůže být lhostejné. Nesmrtný je nesmrtnému roven. A pokud nevěříš na tu duši, víš, co říká Deklarace práv člověka a občana? Lidé se rodí a zůstávají svobodní a rovní. A za čtvrté, nemysli si, že když nejsi jako Zeman, že ty sám jsi nutně lepší. A běž volit pana profesora.